Tak, čaute děcka, vítáme vás u nového dílu Minecraftu, naší nekonečné série, vítáme vás u 7. dílu, se mi zdá. Tady je Ferry, Ondra, Virus a Hotky. Čau. Ahoj, ahoj. Tak dneska jsme se rozhodli, že bychom měli si natěžit nějaký ten materiál na ten náš sklad. Takže půjdeme natěžit nějaké to dříví barevné, nazbíráme si aj ty větvičky, ať si to tady uděláme. Ať máme všechny odrůdy, vlastně ale nebude mít jungle, že? Protože jungle jsme ještě nenašli. Nenašli. Tak půjdeme tady tím směrem, šli jsme ještě někdy tady? Je to ještě vybrat ty stejky. Že stejky máme dost, pojď. Ale kde to je? Já to ještě nemůžu najít. Co bys chtěl? Ty stejky, jak jsem to vypíkal, že jo? No, tak do té díry musíš zalézt. No, to někdo zadělal všechno, že? Zalézt do díry. Tam se zase někdo nudil? Hoši, počkejte, jaké máme souřadnice, ať se potom to... To najdem. To najdem. Hoši, zdravíme se. Já moc dobře znám. Dobré, tak máme za úkol, možná vlastně prase nechytnem, že? My chytne maximálně na seno... Mason ho chytne pod pažu. Taky. Já na něho zamrkám a prasátko půjde za náma až přes celou mapu. Okej, okay. Ne, počkej, můžeme dělat ty stromy, tak sbírejte ty stromy, když jsme tu. Jo, to jsem si mohl udělat. He, co prasata, prasata můžeme chytnout? Nemůžeme, to už asi se ptám po několikátu. Chyďo. Tak mrkev máme doma, že jo? A proč, tak skoč pro mrkev a berem dvě prasata mrkev? Po cestě. Mrkev? Bramborina? Já jsem dropal aj mrkev aj jdou pro mrkev. Ale na mrkev jdu prasata. Tak běž pro mrkev, jestli máme. Máme, tak já jdu. Tak zajdi a my to tady zatím porubem. Jako to je tady budu vodit po celý mapě? Nebo nevezmeme tak spíš už cestou zpátky? No však cestou zpátky je zabereme. Však cestou to zpátky, jak si to myslíš, že teďka s nima budem chodit, jo? Nebo to... na voditku. Musíš na to systematicky. Logicky, a semínka, aspoň jedno semínko ať máme. Máme? Spadlo něco? Mě nespadlo nic. Nic. Ty si mě to tady jedli. Mám jedno. Dobré, jdeme na další. Zasadil jsem. Ono to je krásné, když je to aj surové. A roste to zajímavě. Je to mrkev. Hoši, ale tam jsme do těch našich, do té naší nory. My jsme mohli nějak zabudovat stromy, ale ne jako jen jednu místnost, ale prostě v tom tunelu třeba jeden strom, takový krásně křivý. Je tu mrkev někdo snědl? No určitě. Ne. Není to dole? No. Dole tam u těch, ten provizorní? Někde to musí být. A já jsem jako mrkev v životě neviděl, ale si to někdo já jsem taky neviděl, mrkev. Tak no tam to... jednu jsem tam měl v Česce, no tak už asi někdo zažral. No přiznejte se, hoši. No já jsem ji našel. No, našel, abys tak si měl hlad a sežral. Ne. Už jdu. Ale jo, nepovídej. Už ji našel. Dobrý, jdem dál. No nebylo by špatný najít. A vy jste šli furt rovně? Jo, jdeme rovně. Jo, jasný. Napáka. No tam os. No ale na co by se to viděli potom další, co by se měli stavět? No jo. A jak doděláme ten sklad? Můžeme ty farmy na jídlo. Farmy na jídlo. Já jsem tam našel krásnou místnost na kravy, hoši. Jsem tam našel takovou tu krásnou oválnou jeskyni. A je to hned vedle schodu dole. Takže by to šlo. Co? Těžíte nebo jdem? No tak těžím a utíkám, jdu takhle rovně. Tam rovně vypadá to, že bude poušť. No vypadá to na poušť, no. To má jenom chrom. Mejsne, dej mu roubík do pusy. Tady je to sama voda. No tam i vandal. Sama voda. Tady to nevypadá na nadějně. Mám bříza vzadu. Co nám chybí? Mám břízu, máme, nemáme. Máme všechno. Břízu, no, bříza. Bříza by nemusela být vůbec špatná. Kaj jste šli, hoši? Rovně. Rovně, pak trošku doleva. Takže jsem našel písek. No, tak jsme taky... vedle písku. No. Je takhle jsou takový lesíky, mám. Tady doleva rovně. Planina a lesíky. No, to jsou samé rovinky. Doprava, vejsne, doprava. Ukáž, doleva. Hop. A jo, tady. Kytičky? Kytičky taky nejsou špatné. Au.
Hej, tam jsou pomáhá, bambusy, to máme, že? Bambusy já ti máme. Pomáhám dopředu. Ty tak to mám ovci, to je ovci. Nikam ne. A moře, musíme plavat. A ne, bylo další savana. To ne, oši. Pumpkiny, a, to tež nepotřebuje. A když projdeme tu savanu, tak... Tam bude moře. Tak určitě nevím. Určitě na svinu. Hej, mám břízu, už máte břízu? S kolenou? Počkejte a ty? Na nás. Já už jsem našel jednu břízu. My jsme, kdo ví kde. No tak počkejte, ne. Jste moc rychlí, zpomalte. Když tak si můžete vydat na druhou stranu. Tam už vidím Honzu. Tak půjdem každý zvlášť, jo? Jo, půjdem na chvilku každý zvlášť, no můžete mít tři já tady držet. Vidím čtyři lidi celkem. Aha, vejste. No, tak vej jsem se ztratil. No zase, no. Vy zpátky a tam doleva někde. Vidíš ty dýně tam? Dýně? Ne. Aj. Já jsem takhle mám lesíku. No tak to běž furt. A teď jsme šli ne, malým lesíkem. Druhý. Ty vole, samé ovce, to není možný. My děláme no, takový kolečko k domu. To by se nelíbí jehničko, co? Tady vpravo. No, proč chodíte tak retardovaně? Jen tak? Pro srandu králíku. Hej, ani slimy, vůbec nic, je to možný? Hej, ale zajíček. Ten jde na seno, co? Se rozlídnem z kopce. A zabiju tě. Hoši, doufám, že nechcete tát zvířata přes takovou dálku. A hoši, budeme muset jít přes tento kopec. Jak to? Co to tady je voda. A já proč netěžíme, když jsme hlavně přišli pro to dřevo? Tak to vše, tak všechno už máme to dřevo, že jo? Ale tak budeme toho potřebovat hodně, tam bude milion truhel, že jo? No, potom včerejšku, jo. Nějaký, a je to je písek. Lin, všechno možný. No, musíme jít zase tady. Dobre, už bych se možná vracel cestou zpátky domů nějak. Už? Už? No tak ne, no tak ještě ne, no, jak chcete. Jakože nová výprava, jo, hoši. Už? Tady nevidím nic pěknýho. Tady je furt savana do kolečka a moře. Ale vesnice. Kde tady, no? Jo, kde? Jo, tady. Je tam velká? Není to náhodou taková ta naše? My se teď furt jdeme do kolečka. Ne, to není ono. Ona je větší, tahle. Jo, okej, okay, tak tam jdem. Hop, hop. Jo, a je to velká vesnice a jsou tu rostliny. Teda jsou tu i zvířata blízko. No, a mrkev. A mrkev tam je? Jo. Parada, tak to můžeme chytnout i pras. Koho to chceme chytnout vůbec? Prase. Ovci, prase a... A vejsna. A tady je hned chrám. Vejsna už jste chytli. Jak je to tady zabugovaný ten. Lol, tady úplně bugli v zemi. Kdo? Krám tady je, ale jestli, no. Jakou máte souřadnici? No, tam z toho kopce jdi doleva jenom, asi že hnedka tady. Doleva. Tak jsem zlal ten kopec 000, z toho našeho směru. Minus 4900 a minus 2200. 200, jo. Sedlo. A diamanty. No, už to mám, už to mám. Mám diamanty a kosti taky se hodí. Ty vole, no a necháš tady sedlo určitě. Tady je úplně hodně těch tak mrkví. Tak sedlo mě teď zrovna nezajímá. A už máme 4 sedla. No tady ještě Ondrovi a máme. Máme. Já mám doma jsou 3. Tak já jsem si našel. Mám všechny někde Ondra. Ondra jsem našel. Chudá Ondra, protože není. Hoši, já mám 3 doma a tady jsme našli kolik teda? Jedno. Jedno mám. Jo, šprdel. To asi jenom. Tak nic. To no. Aha, tady je. To máš pravdu. Hej, a ty vesničani taky dávají XPčka, když je zabiješ? No, asi proč oni se rozmnožují? Kvůli čemu se oni rozmnožují? Kvůli dveři. Čím víc dveří, tím víc. Já vím, ale kvůli čemu se jako rozmnožovali? Jako ať jsou lepší itemy, nebo co? Tak máš víc každý má jiný obchod. Aha, aha. Spíš zachování rodu. No. Hej, to je dobrá duna, vole, s tou dírou. Vidíte to? Aha. Pojďme, uděláme si fotečku, hoši. Pojďte ven. Aj, aj, aj. To je díra. To jsou řadky nějaké. Pojďte k tomu kopcu. XP. As. Honem, honem, já chci fotečku. Hoši, tady není to? Zadáme si fotku jenom my dva. Pronto minus 4900 a minus 2300. Je tam taková díra v kopci. To by byla hezká fotka. To jo, no, ale jenom vy jste pomalý, jak brzdy. Já už jsem tady. Já tady těžím tu mrkev. Než sem dolezete, tak to už je noc. Dobře, jdeme nahoru. Jdeme se pojít do té díry, co tam je. Up, že jsem zazhlad.
A na, vy se jdete fotit, jo? Já jsem totiž 500 bloků od vás, takže se mi tam nechce zpátky. Tak hledám nějaké miso, ne? Jako... nějaké no. Nové území, takový než savana a písek. Okay. To potom vrať doma. Takový hezký dobra. Balkonky dva. To je špatný. Pěkný. Ty vole, další. A tamhle další. A tu nic není zajímavého. A už jako noc. A ty duny jsou pěkné tady. To tady vypadá jako Star Wars. Ale abychom se nestratili ostatní. Au. Domů to trefíme, hoši. Domů trefíme. Kole, tady je samý písek a savana, nic a kaktus je taky barvivo? Jo, zelený. Jo. A on musíš ho přepalit. Kde je Enderman? Tamhle. Proč mě mlátíš, vole, nejsem duch. Já jsem se tě spletl s Endermanem. Sorry. Já jsem nechtěl. Au. Nechtěl. To byl omyl. To omyl. Jo, já jsem si tě spletl s Endermanem, vy jste úplně stejný. Jo, padla perla. Perla? Super, to třetí pavíš. Perla, čtvrtá už. Ale to prv tři. No, já bych řekl, že jo. Že to není žádný. Tak kam půjdem? Jen tady ale jsou furt ty stejný bahamy, tady se to zase to jo, no, asi bych šel zpátky a možná na druhou stranu. To bych šel na druhou stranu. No, takže teďka musíme jít kudy, hoši. Tak tady máme tady půjdu. Takhle rovně. Jo, tak jdeme za Krtkem. Krtek ví. My šli do kolečka, jakoby. No dobře, no, ale potom nejdem nikam úplně na ruby. Ano. Ačkej, jsme tři, čtyři, no kolik nás je? Čtyři. No, má nás být pět, ale Ferry se zapomněl. Jo, tak ten hledá, ten nám hledá jungle. Ty vole, jak ty kostky jsou ve vzduchu, že? To značí poklad. Na 100 prohož. Jo no, bez tak to byli nějací piráti. Karibiku. Piráti z Karibiku. Ty jo, tu vypadá krásně. Hele, tady je to naše z Cobblestone dildo. Jo? Jsme vylezli z toho. Tak to jsme blízko. Aha. Tak to jsme teda moc neušli, teda ti povím. Popravdu slabota. Budeme to mít deal domů. Ty vole, krypši. No, už jsme tady. Paráda. Tady se zalejvali ten obsidian? No. Jo, myslím, že jo. Někde jo. Jo, tady no. Tak ho vyrůbeme někdy za pár dílů. Vyspíme se nebo půjdeme v noci? No, tak Ferry no, my se asi někde... nevyspíme bez Ferryho. To já se můžu odpojit. Odpojit by se musel. A nebo se ho naportit na sebe. To ne, nebudem portovat. Budeme hrát normálně. Dobré, takže tady ty větvičky, to jsou ty smrky. Potom tady mám... jsem to... ty vole, nemám ani jednu větev? WTF? Jo, jednu mám. Jednu, dvě. Tak. Parada. Paráda, to schodíme tohle z toho, to tady vůbec není pěkný. To je k smíchu, tady toto. Co? Zas písek a savana. To není nic, tady není jungle vůbec. To je minus 6500 a nic. A, chrám jsem našel, chrám. Jo, tak, tak ho vyrubej. Já zeberu dřevo a půjdem už dolů pomalu, co vy na to, hoši? Hm? Jste pro? Já jo. Tak vědu se to tady ještě pobudu. Dobře, tak já beru dřeva. Řek mi to náš, já zase rozmnožím krávy. Mm-hmm. Dřevo. Andezit, že? To je to pěkné, to bychom taky asi měli zebrat. Máme na co ještě zamykám to. To ať si tam užívá. Ne, ty máme, máme tři, ty perle. Zasadíš to tady ještě, když tak? Já už mám semínka. Jo. Semínka mám 12. Máme na baráku nějakého imigranta. My se ho odpěším. Hoši, 3 diamanty, 6 milých mas. No, se mi to hodně. To je svině, on mi přišel až tady ke mně. Tu by se měl udělat dveře. No, dík. Železo. A, tady umnožíte, koleje ještě masy. Nejsou třeba. Redstony taky nejsou třeba. Tady ještě dřevo. Tohle dám tu. A asi bychom mohli jít dolů. Někomu tam jde slyšet furt klavesnice, jak tam někdo do toho ťuká. Kdo to bude? Já mám 9 mrkví, jo. 9 mrkví. Hej, tak počkej, my jsme nešli pro ty zvířata. Tak no. Jsme pro ty prasata. Ale ne ve tmě, ne? No, tak půjdem se vyspat.
Pojďme se vyspat, je tu tak ferry už? Řekněte, až budete spát. Tak řekněte, až budete. Jo, já už si jdu lehnout. Jo, tak máme celkem 4 perly. Dobrý, kolik, aha, musíme ještě najít, a potřebujeme ještě takových 20 do zásoby, aby jsme našli ten hrad. No právě. Bože, perly, nebo? Perly, perly pustím s těmi vůzma. Ještě ne. A tak to ne, ty ender perly nepomáhají k tomu hledání, ne? Ender perla plus se to s něčím skříží. A to se ještě mění, a to se dává do kupy, aha. A tak pak to letí a krtek tam zase peče maso. To bude teprve výprava. Až jdu pomalu zpátky, to nic není. Tak to je. Že to bys měl mít, to Ondra napsal z řadnice domů, takže. Jo, máš to v četku, ne? Nebo já ještě zkusím, že bychom tu mohli postavit ten plotek nějaký aspoň, jak se dělá plot? To se dělá z... Čekaj, dáme tohle. Jaký plot? Bude asi hodně potřebovat plotku, že? Těch tyčinek. A jako jaký plot chceš stavět? No, tak nějaký plot na ty prasata. Jenom prostě, tak já to pak ještě postavím. Tak to potřebujeme teď, tak no dobré, já jsem ti to hodil. Okej, tak mi teď hodí dřevo, ale jakýho dřeva to chceš tady z tohohle? To necháme obyčejné, to obyčejné. Okej. Okay. Hoši, bažinu jsem našel, možná tady bez slime. Chcete něco vzít? Ten dole. Já jsem slepý jak patrona, vole, ty tyči nemůžu najít. Ondro, máš tam tohle nějaký to normální dřevo, to základní? Tady mám základní. Tak mi ho dones. Mám zapsat co řadnice od bažiny? Jo, napiš. Ale na papír. Tak já tady takhle vyrovnám trošku místo na ty prasata. Dobré, tak já už jdu na prasata. No si ne? Oši, jdem spát, kdo se do nejde spát, tak se ať se odpojí. Jo. Já jdu spát, teď. Oši, šup, šup. Tak já už spím. Já taky. No, ok. Komu to tam lupe v té kavesnici furt? Podívejte se na TeamSpeak. U mě to nebude. U mě taky ne. Že já mám tichou klavesnici. Teď to bylo. Teď. Něco tam po zvuky. Já ležím, takže já to nejsem. Popír. No hoši, spěte, tady nebudu hodinu spát. No šup, hoši, já se můžu připojit. Ondro, odpoj se. No už se můžu připojit. OK, jdeme dál. Takže ty už... těch 40 já? Tak proč já zjistil zemi, vole? Tak protože jsem řekl, ať to zebere ten a postaví z toho ploty, ne? Jednoduchý. Tak počkej, no. Ačkej, kdo má tu mrkev, blbou? Já si tu mrkev. Tady je truhle. Já tak... mám 9 u sebe. Dobré, tak jdem, pojďme. To musí být rychlá akce. A jdeme. Kde je prasata, to je základ a jdeme potom stavět to. Jdeme stavět... Jak se tomu říká? Knihovnu. Co vy na to? Jo. Jo. Krávu nechcu. Snad to nebude. Tu je jedno. Tak dej mi jednu. Ty půjdeš dál. No to jak to děláš? Já? Díky. Teď kdo té klavesnice, kdo to jede, tak? Ferry? Ano. Já bych řekl, že to je... Já se nemůžu podívat, hoši, tak... Já jsem slepý, ani tu blbou mrkev nevidím. Já ani ji nemám, vole, dej mi ji. Máš ji za sebou, ti to říkám. Dejte mu tu mrkev. Dobře, to je můj prase, ty si běžíš za jiným. Aha, já jsem ho bouchl. Ale to je blbec. Ne, já ti nechci ublížit. Už ti asi ne to, nebude věřit. Ten tě rozumíš. Ale jo. Pojď. Umí plavat ta svině? Vlastně jo. Pojď ty svině. Pojď, broučku. Jako... Když se pochybuju, že půjdou za náma tak daleko. Ty vole, s Milanem jsem šel 2000 bloků. Fakt? Jo. To bez problému. Pojď svině, pojď, plavej, na tom už to krásně šilhažu toho. Pošlete mi souřadky od doma a prostě. Máš to v chatu, najdi si to. Já jsem se disconnectl. Pojď, já. Ne, to se sejflo, dobré. Ferry, jak se jmenuje. Jak se to píše, pošli mi to. Co bys chtěl? Ale Ondro.
Svíňo, pojď, pojď, tatínku, už máš ten plot? Nechceš nějaký ještě hodit Ondru? Krtek, máš plot? Co, no ještě ne? Mám. Ještě vyspíte, tady už je, už tady mám pejska. Už já to tady ještě dělám, počkej, co no krátky. Tak dělej, dělej. No jo, a ještě tady mám ani místo na to hotový. Tady, tady vedle kravy, honem. Tady jo, teď já místo. Honem, tam je už šilha, už chce tak týkat. Tak ono, pustíš, tak ono nikam daleko neutíká. Ale uteče. A kam by utíkal? Dělej, dělej. No, tady... no jo, tady takhle, jdem. Jak mu budem říkat? Pepa. Pima. Ondra. Ne, dívej, už ta svině jde pryč, ale pojď. To je v pořádku, i tam pak hoří. To není v pořádku. Tak když tak udělej, no ti tady hodí matroš a udělej to, ty dvě dvířka udělej. Ty vole, a já, no dívej, ta svině utíká, dívej, už jdeš ramelo. A v pohodě, já i pak doženu. Ne, běž pryč, to je můj melon. Já ti nebudu nic dělat, co jsem negr. No. Hej, Joši, si to ztratíte, já už nebudu hledat další svým. Ne, ne, to je v pořádku. Tam je to rost. Dívejte, Joši, mám tady další prase. No, to já nemám ty činky, já jsem je vám dal, Joši. Já jsem ti to naházal dřebu, že jo? Mačkej, já mám něco jsem našel. Ale jako jste si dveře nebo co udělat? No takový ty dvířka pro prase, no prostě. Ve prostřed jsou tyčka a okolo dáš myslím to dřevo. Ne, to jsou ty prutky, přesně naopak. Tak naopak. Tak co mám udělat? Doprostřed dřevo do těch dvou spodních a do dvou spodních do okolo prostě dáš na moje tyčky. A bože, to chybí dřevo. A stačí jen tvoje, nemusíš to dělat. Ty ticho, máš si to dělat sám. To. Jero nám utíká. To je v pořádku. On říká, že to je v pořádku. A já už nevím, kde to hodí, to není v pořádku. Je to nějaký moc. Ale oni to se rozmnožují. Ale tak je to jak ty krávy, že jo? Já jsem je rozmnožil. Nějak tak podobně. Ale Antonem. Oši, já jsem je rozmnožil. Tak ty jsi dobrá svině. Oši, ploty, honem. Možná bude Ender Perla, jestli chci toho debilního Endermana. Jo, počkej, jsi udělal takhle, okej? Okay? Udělal jsem to tu, no. Mám Enderman. Moši, běžte dolů, jdeme už rubat, oni si to tady dodělají. Jo. To je jedna, dva. Jedna, dva, tři. To bolí hlava, jak mi tady mečí. Jedna, dva, okej. Okay. Mečí? Bů, krávy, ne? Mečí. Jo. A neudělají... Bučí. Bučí. Píňo, zales. Jdu dolů. Tak pojď, Ferry, potřebuji toho navrhaře. No, je to, co vás. Bude nám možný stačit tak jenom tři prasata? Tak to se rozmnoží, ne? Chce někdo maso? Aha. Vlastně nám to potřebuje mrkve, že? Kdo chce já mám maso, povídejte. Ještě 15 mrkví. Jo, ale to musíme zasadit, ne? No, sadí se to vůbec? Jo, sadí se. No, tak... Že se to sadí. Tak to je jasné. Všechno máme, všechno víme. To je jasné, hoši, já to znám dřevo, to je v prdeli. Pacha, Enderman, vole. Zaznám kráde. Já ten nenahitovaný, tak ho rodilej, jeden, dva, hečáky. Jo, zbýte ho rychle. To teleportuji. Ale musíš se dívat do země. Dejte mu přes čuňu. Hop. Tak, hop. Tam perlu. Maso nikdo nechce, teda. Super. Super. Já udělám ty truhly, to bych mohl zvládnout. Virus, chceš maso? Já mám, dobrý. Okej. Tak, máme už pátou perlu. A ještě rozmnožím krovky. To rád slyším. Ty vole, já jsem v prdeli, jo, tak plné kapsy. Hop. Ty vole, ty krávy. A to jich je málo, já jsem už tady zabíjel. To já vím, že jich tu bylo plně předspáno, ty vole. Dva taky z toho byly, takže 120 kráv nějak tak. Ty vole. Možná víc, stakám čtvrt, dva staky a čtvrt. Když si z jedný padnou dvě, nebo kolik musel? Jo, vlastně nám to padá víc. Ale taky tebe hrozně moc. Já mám toho architekta. Židu. No dělej, už ti to tady kazím. Už na to makám, už na ještě to... pár tisíc z boku. A co? Ježiš, on tu ještě není, jo? On tu ještě není. Počkej. Jo, to levituje, tak je to dobrý. Je to dobrý, položíme... Bednu tady. Chceš nám pomoct? Pomoc, určitě. No. Pod to bys mohli dát nějaký světlo třeba.
Jo, dá se. No, nevím, jak to bude nejlepší tady dělat. Po ty troly vidí nějaký ty glowstone nebo něco. Jo, no. Tak jsme potom do toho pekla, že jo, hle. No, no to můžem klidně i tak, no. Vaši, nemůžem dělat 1000 věcí naraz, musíme ještě sklepu pořádně. Tak co teď vlastně máme ty v plánu? Ty vole, co to je? Takový megasklop. Co tady máme vůbec v plánu, hoši? Dodělat sklad nějak. Jako to tady takhle všude bude bedny a třeba i víc patrách, jo? Jak no to si píš. Ty vole, tak kolik to bude mít? To nevím. Že tě nezaplníme. To asi víš, že jo. To tady všechno zaplníme, ani nevíš jak. Nebylo by to možná lepší ze skla, ty sloupky? Aby to bylo průhledný, aby jsme na to viděli? Já nevím, jestli na to budou dát ty i ten sračku. Tak když tak, když tak jeden... Na sklo myslím, to nejde. Když tak jeden necháme nějaký blok napevno. Počkej, já tu mám... A dřív to nešlo. Tak jsem moc sklo místo těch dvou a... Jo, hledám, šefe, hledám. Ty vole, tolik čestek. To bude možná lepší, když to bude průhledný. Zkus, no to Ondro. Máš sticky, Honzo, máš sticky? Já mám sticky, dobré. Máš nějaký navíc? Ačkej, vyrobíme všecko. Já jdu zatím přenášet věc tady dolů. Kolik jsi sticků? Pár asi... 16. Asi 7 nebo 8. No, tu máš u dveří. To by nemuselo být vůbec špatné, protože by přes to člověk viděl. A aspoň by z toho nebolela hlava. Jak to zkusíme. Jak jo, nevidíš. Super, dívej, jde to. Paráda, tak to necháme, tak to uděláme z červenýho. No. Když tě můžeme dát červenou. Ano, můžeme nějak promíchat, no. A nebo vždycky každou řadu jinou? No. Ale zase nemám to líče. A na druhé straně bych dál to stejný, jo. Tak pojď sem dát rovnou tu červenou, že? Jo, všechno bude, šefe. Ferdinando se už vrátil ze své dobrodružství. Kolik musí žít? Ještě tisíc asi. Jsi dobrý rebel. Co jsi se vrátil zpátky k Milanovi, ne? A žádná jungle, jo? No já teďka byl po poušti a nemám jídlo. Ani pití. Poslední dvě kostičky jídla, takže jestli přejdu poušť, tak budu alright. Tady budou 1, 2, 3. Ty vole, to si děláš prdel, já tam nedojdu ani dom. Nesmějím se ti. Jo. Vůbec ne. Upřímnou součást. Však tady je sama poušť. Kdo má ten stick? Počkej, já to mám. Stick. Jak se tomu říká? Ten iframe? Aby se ti to nezničilo, ta kostka. Silk touch? Silk touch, tak. No tak to nemám. Mám. Tak to rozbij tu kostku. Hezky. Máš dobré čity. Aha, tu ne, to je špatně, to rozbí. To tady toto, tady toto rozbí, toto taky rozbí. Až tady to je správně. Tak, tak. Hop. Oši, tady je nějaký chrám v zemi. To jste... Jo, tam jsme byli, už jsi blízko. Blíž jste tam, jo? Nemo se tam chodit. Už jsi blízko. Já se tam zajdu podívat. Jestli tam je taková velká vybuchlá díra, tak jsme tam byli určitě. Ok, tak podle toho. Já se hnedka vedle toho by to nikdy nevím, jestli tam tři TNTčka. Na znamení, že jsme tam byli. No, Allahu Akbar. Tady je... Ne. Došlo, další. To určitě bude ono, a je taková bugla, ne? Zemi. Tak, uděláme další. Hup. Vaši tady jste nebyli. Na to já mám čuch. Tak. No, určitě, že nebyli. Jo, sdílé maso tu bylo, nice. Taká radost. A sedlo tam není? Ne, co podívám, já teďka musím se plně najest. To kdyby tam bylo jedno, tak už můžeš všichni koníky. To jo, tu bychom se mohli vrátit tam k Milanovi a tam bylo koní na tento volej. To jo. Už se tak vracel. 3000 bloků. Jeden diamant. Celkově má 400 to vypraví. Bez tak zapl X-ray, hoši. Bez tak zapl X-ray, vole, a teď jenom frajeři. To rozbít, no to můžu rozbít sám, že jo. Zase nemám sekeru. Tu je sekera. Hop. Dobře, přežil jsem.
No? Máš nějak odsunutý, ne? Co? Netrefil jsem se? Jedno máš tady, a ty zase nic nemáš. Je tady to musíš rozbít, tohle. Tak, tak dáme potom žlutou. Žlutou. Jaká je potom? Oranžovou. Zelenou bych zkusil. A zelená může být. To co se hodí k červený? Zelená. Zelená až poslední. Tak to bude červená, oranžová, žlutá a potom zelená. Paši, já chci být doma. A na tu červenou můžeme potom tady zaru zrušit, to uvidíme. Všechno uvidíme. Tak, OK. Máme větší sklad než dům. Paši, můžete, když tady nemusíte tady furt tak to a můžete zničit tu podlahu, jaká bude podlaha? Já přenáším ty věci teďka všechny. No, no tak já zničím tu podlahu. Tak můžete nižší podlahu. Nějaká dřevina. Jo, dřevina by nemusela být špatná. Já mám nápad, pojď se Honzo. Jej, tady na tu podbu, pojď. No. A takhle bych dal dřevěný trámy a mezi to bych dal možná zase ty půlbloky. Ačkej, ten strop je vymyšlený, ale mi vytýká podlahu. Já to zkusím. Jo, už jsem myslel, že už nebudu nikdy kopat. A už zase. Je to tu zase. A je to tady znovu. Tak jo. Dobře, tak tu dám ještě poslední. Ještě tady to prcnu. A tady jsou. Tak tu to prcne. Ne, tu a tu. A už ne. Ne, ten Fera. Ferry tady se fláká, ty vole, to je strašný s ním. To jo. No, už tam vidím nějaký penis. No, co seš dům? To už si, to už je znamení, že už jsi blízko. Ty vole, to je nějaká tajná chodba, hoši. Hej, to by nebylo špatné, kdybyste tady udělali schody dolů. A že by tady byla pec. Vypolovno? No, kdyby se šlo dolů, no to z... Tak dolů by se šlo. Ale jak by se potom zase blbě chodilo? Čekaj, tu je torčky chybí tu. Torčky, torčky, torčky. Dáme tu torčky. Ono to v tom enchanting table už nejde měnit ty levely, jakože to se ti ukáže no. Jednou a už to nejde vykonvín. Ne, to nejde. Ne, to nejde. A proč se tady udělali? Proč se stane na věky. Na věku, věku. Vždycky se to překlikávalo, tyjo. A čekalo se na to nejlepší a teď toto jenom. To je smutné. Ferry je doma. No konečně. To je nice. Škoda. Ferry, nechceš se jít, projdeš někam? Já už vidím Sisla, jak tady zabil do díry. Kam je? Do svinory, vole, zavezl. Nice. Ne, bude designer. I'm back, hoši, I'm back. No tak konečně, pojď už. Nice. Je celo, cestoval, celo lepší s těma letu kura hama, anebo s tou kůrou tady v zemi? Jak kde vidět ta kůra, anebo ten průřez? Tak tady to máš špatně jak položeno, ne? Nebo to je tak Pronto, sválně? Tady máš. Melony. No to všechno přenosím teda, pak už se to dám do toho skladu. Tady vole. Jo, přenášej. A už to je. Všechno? No, všechno. Oši, kameny, možná dopředu dával také ty potřebnější věci a dozadu spíš šutry asi. Chtěl bys pomoct virus? No, to by bylo plně super. Co tam děláte? Jakože dělat 3000 kostek sám, to jsem jako nechce. Nebo já tady dodělám tu stěnu zatím tady z těch bloků. Ne, ne, můžeš mi pomoct. No, dobrý, dobrý. Tak já půjdu taky, hoši, že to jste vy. Ty jo, Honza, ty jo, co se stalo? Já už zase Domira palec, asi už končím, hoši. Jo, neumíráš Honzo, že nám jdeš pomoct? Andezit, hoši, a ten andezit by se mohl aj vytunit, jako vytunit, ještě... To je škoda, ne, to zakopat ten andezit, když to děláme všechno z toho. A nevím, až to chcete vy, mě to jedno. Já se říkám udělat ty stěny z toho. Už někde je andezit, ale už není andezit, jo, tady je andezit. To by se mohlo vykopat. Jo, pak když tak dejte, ale dodělám ty stěny.
Ne, jdem první kopat, pak se budou nějaké stěny. Pojďte kopat všichni, ať je to rychlejší. Dělej krtu, jedem. Ano, krumpáč. Zeberejte krumpáč. Hlínu nebudu kopat, to bych tady se nedokopal nikdy. Tak. Ty vole, zase celý to díl, vole, zase budeme dělat skladiště. A teď si věřím, že to doděláme a pak si budeme dělat něco jiného. No, co byste chtěli dělat příště? Skladiště číslo 2. Ondra se mnou bavil, že by nadizajnovat tu farmu, XP farmu. A jak by se to jako představoval, jako nadizajnovat? Ať je tam jako pěkný přístup k tomu, nebo co? No, nějaké červené světla. A ve vnitř trochu nějaký truhly na to. Hoši, jak se dělá kobereček vůbec? To kdyby věděl. Dvě vlny vedle sebe jsem. Uní. Sorry. Ty vole, tak to by nemuselo být špatné, kdybychom to tady položili do kobercem. Červený. Hej, proč nemáme ovce? Nikdo nepotřebuje. Co to? Nepotřebujeme, no. A jak to, že potřebujeme vlnu? Všechno potřebujeme. Vlnu potřebujeme, budeme dělat koberce, budeme plést. Jo. Budeme plést, jo. To budou Turkish koberce. Hoši, kdybyste jenom věděli, jak se mi dneska špatně psalo, hej. Chudáčku. Jsi se o to, co jsi udělal? To zeď, ne? A proč tož tu zeď děláš? A jo, dobře. Taky mi to přišlo, jaký s***, ne? Už tady ty no, bloky, ty cobblestony, to mě tady trošku... To mě trošku tady dostalo. Jo. Už je to tak. Akorát já musím skákat, protože tady někdo o jedno to snížil, že jo? Tak byl tam dobrý materiál, pane. No já přemýšlím, tak by se tu, blokama, tu by se mohlo i pálit, ale přemýšlím jako kde dát ty koble, hoši. Už to můžeš dát hodky. Uděláme palernu, ne? 40x40. Tady dolů bych udělal. 40x40, vole, no tak už. A potom ještě nějaký ten důl na uhlí, vole. Jo, no. 100x100, vole. A tu sérii můžeme pojmenovat, vole, kutáme z Minecraft Ostravský, vole. Protože no, budeme jenom kutat, ale já bych to dal spíš někde vedle těch truhel, já jsem přemýšlel, že si jdu tady těch stěn. Jako, že by ty vozejčky s tím uhlím a s vypalováním jezděly okolo těch beden. Počkej, co? No to vypalovnu tady bývá okolo toho. Tak to já s vozíkama nic neznám, takové figly. Slyšíme se? Jo. Ano. A vy mě slyšíte? Ne. Mě to nějak dělo. Slyšíme se. No dobře, no s tím... Asi to bylo, že mě to vyhoď do serveru. Hoši, a mě slyšíte? Hoši, a mě slyšíte normálně? Jo. Tak normálně. Normálně, dobře. A to nevypadá špatně, tady to, tak ty kostky, co jsi tady dal, Ferry, asi ten vchod. Takže bychom to mohli udělat celé z toho. To byli? Kdo má ten Andezi, tak mě to ještě hoďte. No ty Ondra? Ty se neznáš. Tak jsem měl bordel. Kdo má už sebe ten Andezi? To... Já mám 10, chceš? Jo, hoď mi to všechno. Já už jsem plná, hoši. Tak tady tam máš. Ty jsi plná, jo? Tak, či, ještě má 8. Kam dáme to? Dík. Já bych potřeboval už dát ten cobblestone někde. Někde dozadu. Tak počkej, tak dáme, já nemám, máte nějakou truhlíčku? Ačkej. Ne. Jako ne, tak že bys tady měl... Dole, že? Ne, já už dám dozadu úplně, já už dozadu dám ty... Ty vole, to dobré, ale jak to obejde? Tak počkej, tady budou schody dolů a tady to můžeme vybourat. Vybourej tady ty sloupky, ty žluté, červené. Tak. A tady bude takový chodníček, takže to tady dáme pryč taky. Tak. Tak už jen trochu andezitu. Jak se dělá ten chodník? To se nějak skládá zase přesto? Hej hoši, tady se krade, kde je ten table? Kde to dali? Však tady byl v rohu, vole. Tady máš šanco. Oooo, čorky, biznes. Kolik těch half black mám tak udělal? Hodně.
No to vím, že hodně. Jako jak hoši, ano, to se vypaluje, hoši, ten chodník se vypaluje, vede, Ondro? To to. To to bílý, ne, to hodíš jenom čtyři. Ondro, a, Ondro, a kam to vede, kam? Tady dole budou ty výpalovny, ne PC. A tak to udělej, potom uděláme vchod tady. A jo, tady by to nebude, dívej, počkej, já už to mám vymýšlené. Tady... No, a jak tady budeš losit proti? No tady bude chodník, tak, takový, no, nevím, takový, no. Takové účko. Já bych potřeboval tu podlohu tady. Já teď potřebuji, jak to se vypaluje, hoši, toto, na čem chci stojit. No? Ne, to ne, to dej čtyři vedle sebe. Ty normálně. To je jasné, hoši. Čtyři vedle sebe. A jednou ruky je pro děcko. To je, kurva, 64. 64, toto vyrubu ven. Sekero. Tak. Dáme tu. Tu. Budem dělat, že ho neslyšíme. Koho? Virus mi napsal, budem dělat, že ho neslyšíme. To jo. Je to železo, proč to nebudete to železo? Hej, more, mám železo, kilo 4,50. Hej, bronz, kilo 100 korun. Dobré. Mám to zakupovat ty díry? Co myslíte, Oši? Že by se mi co spamovalo? Asi těžko, co? Těžko, Aneško. Tak, dáme. Tady kobl? Ne. Tu a tu. A zase tu je. Jo, já jsem zaspadl. Jo, jo. A koho? Hop. To dáme pryč, zakopeme to krásně. Co to je taky andezit? Puštějte tam. Už to bude celý co bílýho, to zem? Já nevím. Někdo rozsvítit, prosím. Rožní světlo. Ty oni tu už nejde ani rozvězdat, jestli to je kobl nebo andezit. No, teď to jde krásně vidět. Teďka někdo psal do té klavesnice. Strop? Tak čučučuk, kdo to byl, přijdete se. Odky. No jasně, kinak. To musí být ten virus. To je taky... Ne, já napsal teď, teď jsem napsal. To je jistý. On nepíše. To Ferry tam on tady píše tajné vzkazy, vole. A mě píše, budem dělat, že neslyšíme, to jo. A tady nahoře to pak osvětlíme těma glowstonama, nebo? Ferry píše na psacím stroji. No, uvidíme, jak to vyjde, jak to uděláme. Komedie tady. Jo, dobrý. Hoši, pojďte to tu vyrubat, už to tady nebaví. Já už jsem to vyrubal tady. Tady je ještě andezit, jestli to je... Ale celou podlahu, zbytek zrobte vy. Ne, tady máš ještě andezit, pozbírej. Tak mákej. Mákej, tady, já tady robím, vole, až mi z toho zle. No, já zrobil celou podlahu. Uši jistý komediant. Komediant, já vám dám. Až se zas bude kůřit, hoši. Tak. Už to nejde. Právě někdo to. Stojím mu mečem. Hop. Dobře, tak si to krásně obejdem. No. Chceš dostat? Ne, ne. Ne? A ještě nekillujem se, ty vole, co to tady jsou zase? Au. Ty chytáš. On utočí do vlastních, já bych ho kiknul. Neser, jsi slabosou nohou. Všichni se mě spikli, jsem tu za sebe. No já tady stavím, a ty mě otravuješ. Já mám potřebuji žrádlo. Já už to tam vybíral, kdo to tam kope? Ondra. Ondro, pojď tady do té díry, nebo už to je? Tady do té díry, holi. Hoši. Holi, pojďte do provody, tady do té díry. Pojďte dolů. Tinky, Vinky, ty tam jsi nadbytečný. Jak to tady dělám strop? Nikdy. Krtek vždycky jde do země, pojď tu, dělej. Ne, já tady dělám strop, pěkně. Vytáhni ho za mnou, jsi nori. Jo, chytnu do odsaz. Já vytáhni ho za mnou. Já nikam nejdu. Máš štěstí, jsem spal v té truhy. Jedině, dobře. Ty vole. Kde já kliknu za nohy? Počkej. Ty vůbec než tam skončíš. No, nervujeme se.
Ty dostaneš tím co mečem. Co pak si Ondro, pojď tu, já už to nemám místo. Já už mám bloky. Tady jsou bloky dole. Au. Tam až je to tam trošku vyrubat. Kurva, jak má stavit, když furt do mě někdo tady placa. To o virus, no. No určitě, já jsem pa jinde. On si teda nepřítele, jo? Kde je? Já jsem tě viděl, že tam si děl často, neboj se, měň se, že virus. On to jak jsem dostal nahoru. Já tě vidím. Neboj se. To vypadá masný. Na každou sviní se vaří voda. Ty vole, jdi do prdele už. No jo, tak. Ale ten andezit to bude asi náročný materiál, vole. Ne, co to je toto bílo, jak se to zmenuje? Diorit. Ne, polish diorit. Jo, polish diorit. To by se měli asi dělat s něčím jiným, nebo já nevím. Pod každou truhu dáme ještě ty glowstone, ať tady svítí. No a tady nahoru do strobu by se taky někam měli dal, před tady hrozná tma. A jdem to čekala zatím. Já třeba nechápu, když jsou ty barevné dřeva, proč nejsou barevné truhly, jako? No, jakože mi družovou truhlu bych asi nechtěl. Aby se nebyl družová truhla? Ne, ne. Mně stačí, že ji mám doma dost. Já nemám obyčejné dřevo, hoši. Samozřejmě kapa. Ty ve furt mě nebudeš píchat. Co píchat, jo? Hoši, co to je ten kobl? What the fuck? Kde? No tady to je krtek, si... no. On to tak robí. Já tady dělám strop, že jo? Oh my god. Tady nejsi v noře, že to uděláš všechno šutrem, vole. A ten někdo konu pačí. Ale já si dělám z halvloku, prosím tě. Tak, hoši, máme první cobblestone v malé zemře. Tady se nedá pracovat, kurva. Ten tady staví z cobblestone, že nevidím ani kde je ten... A ten do mě furt šťucha tady. Schody, tu ještě to, to je vůl, to nic. Diodi. Ty vole, a furt, já už nemám. A když tak, tak tady postavil někdo z klepa něco. S dioritu se dělaj... Tady ty to? Tady ta stěna? Dej to čtyři, ne, to je to bílý, jak je tam na zemi. Aha, tak dobré, tak tady máme ještě hodně dioritu. Tak mě to hoď, nebo? Já musím vyrobit, co já jsem. Musím, jo, ty vole, to je cobblestone. Ty vole, to je taky cobblestone. Ty vole, to je železa. A ještě jedno sedlo a můžeme se vydat pro koně časem někdy. Co se tu peče? Už je tady zas. Ty, na co těžíme, na co palíme stony, vole, to je úplně hnusné. Na ty půl bloky. No na půl bloky, ono jako se nezdá, ono jich bylo třeba hodně, to no. Jsem nevěděl. A nebo můžeš dělat ty, jak se tomu říkaj, ze stonu ty... bloky, jakože ta 4 a to vypadá docela dobře, ty ale... slombriky. Ty vole, už jdi do prdele, Ferry. A co? To bylo výrož, ale... Jdi do prdele. Ty růstý, kurva. Tak mám tu ty diority, hoši. Nice, dobrá práce. Dobrá práce. Hop. Jauinky, já spadla. Auinky, někdo mě bouchl. Já tě zbiju, jestli mi bouchneš, Feri. A to spíš dělám si zepředu ten kvůli. Já vlastně zbiju všechny, není problém. Ale toho. To nebude, já to nahlasím vašim rodičům. Seriš ty grabo se mnou. Jo, tu jsou všechny. Nejdej, do piče. Kokot, vole. Ne, pičo, pojď sem. Dobře ty. Ty piče, asi vemu mi část sem povrátit. Je, dý to, diamant. Je, tu je věci, to jsou Vánoce před ty. Předčasné Vánoce, hoši. Dynamit, vole. Sekirka, úplně luxusní. Ježíš, trenky, ty já potřebuju. Já se do radši schovat, hoši. XPčka, mám je. Ty Ondra, Just Earned Dutch Achievement, Diamonds. Kurva, kde je ta díra, hoši? Ty to budou diamanty, hoši. Já se do radši schovat, vole, před Ferry. Viru se toho nebám. Piče, já vás tam povražím všechny, kurva. A za kule vás tam pověs. Hoši, taky... Pojď si truhly taky ty diority, asi jo, že? Žiru. Tam budou ty glowstone pod těma truhlama, ne? Ale... Kdo říkal? Dobře, tak já to vynechám. Ty vole, co je? Já to nebylo ti zapomněl, že jsi si z toho nevšiml, vole. Chceš být?
No, brně, ale ty půjdeš časem, ty půjdeš, neboj se, ty ale tě zabil virus, vole, to je jedno, jak si to dělám, to je brnko. No, proč to plníš, tam budou ty, Ondro, tam budou ty cobblestony pod tím, jsem to právě rozbíjel. Jaký cobblestony? Ty glowstony. Feri, to bys nemusel najít. Tady dívej, tam se trefíš, po tu trochu. Mám tak dobře, no, věřím ti. Kam, na kvěl se vaří voda. Tak, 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 tak. A stejně to je hoši málo. No zatím stačí. Děle, běž si to tady zebrat. Tu, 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 tu. Tak tam Feri hledá ty věci. Je na něj vidívá, na nás, ne? Tak. Já vím, kde jste, hoši, asi vás najdu. To víš, že jo? Pojď Ondro, zaplň tady tu díru, já nemám... To nevypadá, že bys zaháze. Věděl. Time to strike, vole, a už jde po nás. Davison, kam utíkáš? Posled ty svíňo, já jsem tě viděl, jak jsi tam zašel. Já ne, pojď, ne, pojď. Tady... Aaaa, ah, ty svíňo! Nejsi, nejmu! Nej mě! Ahoj! Jste uši! Aaaa, pojď se už! Už málo cesty máš. Dej mi moje věci. Já nemám tvoje věci, Feri. Kde jste uši? Mě neutečeš. Ne, ty vole! Hezky, hezky víru, jde mě nutečeš. Hoši, ještě chvíla musím muset udělat brnění. Ty pičo, toto nechceš, kurva, ještě aby mě zabili, pičo, po druhé. Z toho paní nedostavím, kvůli vám. Au. Ale je tady Enderman, pojďte do něj. No, jo, díra. Máme kamarády. Je to tady víc osvětli, vlastně tady spawnuje creeper a můžem znovu. Ach joši. Kde jste byli venku? Ne, tady. Zalezu do... Feri mě hledá, dole. Kde, kde? Až dokli jsem ho někam. Noši, tady si jde makat, vole, ne, tady se tady schovávat. Se schovám před Ferim, on nechce zbýt. Dobře. Ty půjdeš. Tady tě nenajde. Tady je ten. Vy jsem tu není, on bude tam zalezl. No, tam to. Ty kurva, ty jsi tam ani nevylízej. Mně nenajdeš. Ježíš, já spadl za druhý díra. Jediná díra, vole, rodi spadnu. Ne, vole. Jak to? Jedna, dvě, Feri jde. Feri si jde pro tebe. Jene, najdeš Feri. Já ti dám, tady jsi byl někde. Ježíš, ne, zazdírám, vole. Já dojíš. Nechte mi to tam, vole. Kde má XPčka, kde je? Ne, táhněte, hoši. Zkuste se toho dotknout, mám rozkoukucí Feri. Kde si můžu mám to pověd? Běž do rupy, kurva, Jesus. Ne, táhněte. Jesus, do piče. Neboj Feri, Honzo, ochránil jsem svoje věci. Jenáby, hoši. Jenáby, hoši. Aaaa, ty vole. To nechceš. Kdo zapkoupal ten chodník zase? Tady byl taký chodník dolů? Tady byl Feri, nebyl tady Feri chodník dolů ještě? Ne. Mně se zdá, že jo. Dal mi pobral věci, no, já mám své věci. Tady. Co pak Feri, nemáš věci? Víš, toho nemám. Nemáš. Tak který žiž mi zebral XPčka, hoši? Feri, přijďte já se opak kuchnu. No to je další chodník, ty vole, to je chodníku. O, to co je to je za achievement? Feri, Feri. Feri, koftaj, protože já jsem nic neudělal. Ne, zabil krávu, no. Tady jsem zabil kravu, však tady žádná není. Teprv bude. Bude. Kevy hrušky. Bude. Ty vole, neboj se. Tady kop... Vejsem, hej, Hoši, kdo tady kopal tady to metro takové, se mi zdá. Kde? Tak. Tady je taková lava. Já mám břízu, vole. Hoši. No tady, jak se no, pod tím žlutým patrem je takový... Počkej, už máme 6 enderpearl celkem. Jsem pod žlutým sklem. Tady? Tu. Tady toto je, co je? Tady, no. Vole, tak to nevím, to nevím. Tak to byl krtek. No. A co? Tady, no, tady. Už je Branchmire, vole. To jsem se dělal. Ty tady už ježil tu uličku rovnou. Kam tady? Se těšil.
No někdo tu byl, jsou tu lampy. Jako branch mine jsem ještě nedělal. A vede to... Ale! Tady s námi! Není! Není! Ty svině. Mě neutečeš, kamarád. Co se zase maslíte? Pomoc! Pocem! Hoši, pojďme to dodělat nějak, máme už málo času. Pomoc! Oh shit, oh shit! Teďka to schytáš! Doufám, že slepá! Ty bičo! Pocem! Pomoc! Pírus! Já ti zdrhnu, vole. Mě došlo jídlo, ty máš štěstí, kurva. Tě už nedohodím. Ne nahoru, hodně. Počkej, pojďme to dodělat trošku. Jo. Pojďme to dodělat, Vírus. Ne. Budem kamarádi. Ale nedodělat sami sebe. Kaš na to už, Vírus. Co Ferry hledáš? Mně. Dělám polivku, protože tady není absolutně žádné jídlo. Absolutně, ty vole, máme dvě cerečka. Nějaké větvičky tu máme. Ale Vírus, ty budeš. On je někde dole. Si mě najdi, najdi. On je dole, ale pojď nahoru, Ferris. Ferris, já vím. Vírus. Co to je? Vírus, já jsem tady. Ty vole, krt, jak tu dělá z matky. Jaký z matky, já už to ničím nebudu. No právě. A ještě tam na druhé straně udělám leši. Tady je chaos. Chaos, tady chaos, tam máme. Tam ono se tam jako blbě šahá, no, musí skákat. Ty vole, máš tam chaos. Jde pak si, Ferry, jde pak. Půjde na glowstone, to bude třeba jedna řada glowstone, nebo jak to tam pak bude? Hele, to nikdo neví ještě. Aha, jenže jakože se tady spawnou mobové pak, no, aby tady se nespawnul creeper. Já to jdu dodělat. Dodělej. Tady, takhle. A nebo to zatím nahážu jen torčky asi. Náháš tam co chceš. Náháš si co chceš. Tak, tady si dám takové vytuněné toast, aby to tady nikdo neukradne. Hop. Hop. Hoši, uhlí, doma uhlí. Ej, tu chybí dva. Ne, jeden. Co ten tu dělá? Ferry, kde jsi? Dělej, pojď stavět, vole. Pojď stavět, nejsem. Musíme dodělat podlahu a dobrý. Jo, nejsem. Pojď stavět. Máme nějaké obíž dřevo, že bych dodělal ještě ty truhly teda? Myslím, že už ne. To ti teda zbytek všechno dával. No to si děláte poda, hoši. Ne, ne, ne. Tady mi neutečeš, tady jsi v pasti. Ale, jo. Ne, pomoc. Tady mi neutečeš. No čo, já ti pomůžu trochu. Ne, ne. Dej mu. Tak někdo mi tam balí se zad. Ne. Jasné. Fajt, ne, nějaký pořád. Jasné. Pomoc. A co neutečeš? Report my team. Uka, uka. Kde je ten šebrák? Cipe, pojď hrát, teda stavě. To ještě, ne, on zakážu, já hrám kick a bude, vole. Ne, on do mě jde, hoši. Nedělej. Ještě lávu do mě. No lávu ne, hoši. Ne. Ne. Jo. To je hajzl. XPčka jsou? Taký kamarád, místo toho, aby se mě zeptal, jestli jsem v pohodě, tak XPčka už jsou. XPčka. Dívej, Sisal měl 20 chleba a 11 brambora, z nich se nedělil. A kde? Kde bych to vzal? Ne ty, tady druhý Sisal. Aha. Ale už na to slyší, je to dobrý. Tak na co mám slyšet, jinak se mi neřekne. Ježiš. Co to je? Co to je?
dneska, to vání. To se nelíbí. Tak, hoši. No, pojď ty, Ferry. Já tady položím ty truhly. Aj, hoši, to jsem to trošku popletla. Hoši, tu se nelíbí, tady chybí dva. Ten stropuj za chvilku bude. Aha, tady asi, tady to asi nebude moc být. Mám tu bordel v tom inventáři, tak to musíme zničit. Hej, on na mě furt jede, hoši, já nemůžu pracovat. Ne, já jsem tady bral struhel věci a ty mi napad. No jasně, a čím tak, vole? Bral jsi struhel věci. Já na to. Tak hledal. Já už nemám ty pěkné bloky, hoši, je to vřití. Je to v pastí, není matroš. Není zábava. Jasně. To asi bude muset vytěžit v offscreenu, jak se říká. Profesionálně. Čuk, čuk. Aj, aj. Aj, aj, konec, děti. Tlačí náš... Tlačí čas. Tlačí nás čas. Já tu vidím jenom dva... Ukáž, robí tu... Proč to ničíš? Jo. No. Tu ne, tu nebude červené. Tady bude jiná barva, vole. Která? Tady bude oranžová, potom žlutá a pak zase červená. A proč ne rovnou celé? Celé červené, myslíš? No. A třeba druhou řadu můžem udělat. Znači ne, nebo... Celé červené bych to udělal. A je to také... Já nevím, čověče. Kurci, tak, jo, to železo tak... a to zlato dávej do těch ceností. Takže to si ty, to... tak to uděláme. Děláme celé. Hop. Až ke stropu? Ale, co to za kraftíš? Ne, nic. To je hajzo. Hoši, nebíte se. Dejte mu kick, hoši, on mě furt zabíjí, já jsem si chtěl vycraftit krumpač, a on mě furt zabíjí. Jen aby. Čerstvý meč. Odchyt jsem tě, no. Dobrý, dobrý. To je hajzo. Takže vím, na čem jsem. Neboj, příštím tě, ať tě zabíjí. Tak. Nejsem, kašli na to. Pojď stavět. To kastrop je to hotovej. Jsem neměl rozbít. Je to celý. Kdo má lopatku? Já ne. Rozbíte tu spodní. Já jo. A tu bude průchozí. A nevypadá to špatně. Až to bylo, tak to bylo nádherný. Du-du-du. Ne. Je to nádherný. Jsem inženýr. A ta podlaha teda bude celá takhle z toho dioritu, nebo co? Ty vole, tak když jsme asi začali, tak asi jo. Ale chtělo by to nějaký najít. Tak ono stačí kopat zemi a ono... No stačí, ale ještě někdo musí chtít, hele. Tady třeba máš hned po tu roklinou. Jo? No, tak to je dobře. Další bezdí. Co tady toho je? Tady to bude ještě hafec. Aha, tady ještě chybí. Hop, hop, hop. No, už není. Červené došlo, hoši. Máme po ptákách. Mason, co tam kraftíš? Dej se na toho žebraka. Umři! Jde do piče! Yes. Ty kurvo! Hoši, pojď to tady deváte lávu. Do piče, Mason, ty kurvo, ty půjdeš. Ty už to trolí. Dobře, tady to možná ukončí. Ne, do piči mi nenapadne, že on tam jako 10 minut čeká za zdou, jako. To mě kurva nenapadlo, jako. A ještě Honza tam furt chodí kolem mě a nic neřekne, že tam furt stojí. Tak jsem si všiml, tak jsem se díval na jeho záda, jak tam stojí. A jo, ty já myslím, že tam čte nějaké brouky, nebo je to. Ale protože požduchl, on by skočil. A já jsem nežduchal nic. Ach bože, to je tým, s kým to hrál tady. Ach bože. Takže ten diorit už došel, jo?
Ten už došel dávno. A Anders si taky ještě potřebuje na tu stěnu. Ferry, Ferry. Už jsi prohrál, nech to tak. Ani piču, ty půjdeš, ty kurvo. Půjdeš na pekač. Tak asi půjdem pak těžit, ne? No asi jo, hele. No dobré, lidské, my to ukončíme, protože to už... Já nemám brnění, WTF. Ty jsi umřel. Aha. Dá, tu, máš od... tu máš od Ferryho. Toši, to nemá cenu, až si už to ukončíme, protože tady sněhla už... Jako zist. To není za... vončo, tak se mějte krásně a uvidíme se příště snad u nějakého lepšího dílu, kde už budou lidi spolupracovat. Jdeš do dupy? Jdeš do dupy, kurva. Matky, sej mi ho do piče, sej mi ho odky, nebo vystřelí zbo do piče. A Ferryho asi vyhodíme za slovník, protože to je strašný. Dobře, čuste, mějte se krásně a uvidíme se příště, čus. Čau, čau. Mějte se. Čau.